Správný okamžik na správném místě, sešli se přátelé a to vím jistě. Není to jenom tak, důvod je veliký, připít ti osobně do rytmu muziky. Tak připijím na zdraví, lásku a sílu, i další léta naplno miluj. Připijím na štěstí do dalších roků, životní pohodu a jiskru v oku. Zítra Jiříku budou křtiny. Nekoukejte na tu kameru. Jo, tak to. Popře. Na věky vyvat, i věky vyvat, máme tě rádi, máme tě rádi. Posledné sklenici, posledné sklenici, na které si vyvat. A všichni společně, život si užijem. Rozbalujte na kameru. Ale s tím mamánu. Tíba bude zavít rovnou. Je. Ten je vtipnej. Už ho zničila? To je pěkný polštář. Je. Je. To je do dodávky. Ale můžeš se prý podělit i domů. To je, to je 50 do dodávky. To je do dodávky. Máte taky do dodávky. To máte i vy. A tam dá to vůbec. Odvírej, odvírej tohle. Odvírej. Odvírejte. Odvírejte. Co kam posmícháš, vole?
A teď budu natáčet za stres. Yeah. Co jsi dělají? Yeah. No, handy poty. To je do dodávky. To by tam fakt chybělo. Kačko, pomoc mu, on to rozbírá 3 hodiny. To je to jeho dáne. To je jeho dáne, musíš mu pomoct. Yeah. To je do dodávky. Doma už všechno máte, ale dodávce třeba ne. Doma máte, dodávce myslím. Já tady děkuju za tu lahvej. Doufám, že to pijete. Je to dobrý? Je to výborný. Mělo by to být dobrý. Ondra by mi to rozdělá. Takhle, jestli... Jak moc být? Druhou až na Vánoce. Ty máš prostě cestovní balení. Ne, ale mám ovo. Oni neměli, oni ty krásky neměli. Je. Mobilka čapela. Rozbitý z peničky. Soudruhu z NDR. Je, to je krásný. Ale mohlo by být. Mohlo by být. Ne, kolo mi nevadí. To nezatěžuju vahou kolena. Štěstí, zdraví, pívejte to, hodně štěstí, milá Jirko, hodně štěstí, zdraví. To je dobrý oheň, dobrý ohýnek. Tak foukejme a přejme si něco. Já už to vidím. Jo, a tyhle nejdou spouknout. Ty ten karavan je... Tak tyhle ani jednu, hele, tak ty jsou uražený. Ty vole. Dávejte, dělej, co si dáváš. Nějaký klíce, ne? Kačko, pořádně. Ty vole. Kačko, za všechny vždycky to koukej. Dobře, dávej. Dobře. Dobře, ještě, jeď. Pěkně, ještě, vole, vodnici. To bude dobrý dort. Ty vole, pstejle. Dávej. Ty vole, ctivo si prohrál. Ale ty mandorky, ty nechci tam jenom prskávat. Naplivá to nehradí. Dávej, hoří ti, nesmí povstanout. Ty vole, tak to jsem neviděl. Ale. A znova. Tak tohle je dobrý. Takže vyhrála Katka. Vyhrála špičku. Jo. Jestli jste to neznáte ten díl. Já jsem nejznámější díl prostřed na to. Ne, Michal je na řadě. Ne, Michal se zeptal obecně. Ne, pokud se každý můžu.
Já jsem vám to říkala, že budu točit. No, nezakopni voní. Nemám. Připijím naštěstí do dalších roků životní pohodu a jiskru v oku. Zvedám sklenici, ať život nežijem jen jako číslici. Užívej naplno, v klidu i divoce, snad se tu ve zdraví sejdem i po roce. Přeju ti pevný krok z kopce i do schodů, zkušenou mysl ber jako výhodu. Připijím nahojnost a chvíle radosti, ať se ti bývá smůla i starosti. Společné přání, na věky vyvat.